Čau, tady je Michal a Zekir. Čauče. A vítáme vás u 9. dílu tady z naší série na Large Biomes. A co v dnešní díle budeme dělat, tak půjdeme do branchmineu, vytvoříme si dneska branchmine, ať můžeme něco najít, něco vytěžit. Tak jo, no. Čili já si pouštím stopky, pokud se nic nepokází, máte v rohu videa Zekirův pohled. Jak je řečíš? Jo. Tak jo, no a tady mám napsat nějaký souřadnice, vidíte, to je 21. tak jo, čas. Já si pouštím stopky, dneska máme pondělí, 5. února, teďka je 1 hodina odpoledne. Před chvilkou jsme začali ty dva díly Let's Buildu, kde jsme zakončili tu stavbu toho stromu. Taky tady teďka speci vytahá už ty věci, máme krásných 54 Iron Bloků. Tady mám krásný knupáč s Forgenem 3. Tady jdeme tam napsat nějaké souřadnice pro Nether Metro, tohle už jsou souřadnice do Netheru. Ale nejdřív budeme potřebovat obsidiana, protože toho máme žalostně málo, jenom 6. Tak, Ekin. Já si udělám ještě aspoň jeden krumpáč. A vezmu si nějaký tyčky, plus nějaký dřevo. Mám nějaký dřevo, tady musím udělat dřevo. Plus si vezmu ještě dřevo, kdyby mě došlo v dole, takže takhle. Dvě truhly. Jeden krafták si sebou vezmu, tak jo. Musím vykraftit ještě ten klumpáč. No a teďka nevím, který to přesně díl, jestli minulej nebo předminulej, a dohodli jsme si, že když máme budeme tam nahoře na tom kopci, tak když jdem tam. Tak jako jsme se dohodli tu děru tu na obozor. Jako, aby to asi udělal z hora, nebo ty chceš udělat díru už tamhle? Jako, a ne, ty jo. Jak to udělat? Vybavil je, ne? Tak to asi zkusíme tady odsaď, ne? Je tady nějaký pěkný místečko, třeba tady? Podívej tu. No, ty tady něco máš, co tady je? Nic. Tak já bych něco vykopal, ne? To bude jednodušší. Pak tam uděláme žebřík nebo schody, třeba quick drop a tak. Úplně tady takový pěkný místečko, kde jsem to viděl tady. Tu, co ty na to tady udělat celé, já nevím, 4x4 díru. Tady takhle, co ty na to? Šlo by to? Tak jo, tak začínám nad tím kopat, já tady jenom skácím ten strom a hnedka se k tomu připojím. Tak dobrý. Jo, tady je nějaká díra už, ty tam aspoň lehčí práci. No, já jsem si vypnu shader, když jdeme do podzemí. Ty jsi měl teďka nějaký shader, nebo jsi měl už rovnou vypnout? Oni. Jak vidíte, že jsme v pyžamu a vtipná věc. A už ne, ale předtím jste si mohli všimnout, že jsem na mapě Zekira viděl se skinem. Teď už tam zase nevidím. Takže jsme tady prostě oba dva v pyžamu, nevím, jak ten plugin teďka vemne, přitom na Letsboardu to bylo v pohodě. Proč jsem tam zbrnění? A jaký bude ještě Zekir úrovně 11 nebo 12? Že mohli robiť taký branchman ako mňa. Jako Ono, kdo? ne. Ako ja mám.
třeba Evropy. A ty máš také, jo? Jsem ti posílal screen. Dobře, potřeboval jsem ty screeny někde před půl rokem, myslím, že to ještě pamatuju. Protože to pošlu znovu potom. Dobře, tak to zkus aspoň trošku popsat, ne? Tak nevím, co tam jde po schodě. No, bridge mají, no, je to trošku větší. Trošku víc kopaní. No tak to dneska asi dělat nebudeme, to už tak uděláme za kameru třeba. Tak to. Aha. Kam se propad? Trošku. Kolik ti to ubralo? Nevím, asi pol. Výborně, Nevím, tak... nemáš vodu, že tam vylezím. Dám něco zajímavého aspoň. Nevím. Tak, ples. A už prosím tě bacha na to, jo. Ten první krumpáč už je za chvilku rupne. A už se stalo. Což já potom ho ještě zajdu pro jeden. To je zase. Tak jo, koliká se, že jsme? 47? Takže ještě kousíček. Ani několik tam bylo nahoře, nevíš? Já to vypadá dobře, ta Nevím. trhlina. A tohle železo si určitě vezmu. To se bude určitě hodit. Minimálně na další krumpáč potom. Uhy, teďka tam. Hej, musíš mě furt kopat dolů. No, dneska si uděláme brennštejn. Najdeme popřípadně nějaký obsidián už. Do příštího dílu se to třeba i vytěžíme, uvidíme, že to stihneme třeba i dneska. No a příštím dílu se ještě tak můžeme vrhnout na první základě toho Nethermetra, co ty na to? No. Ten základní portál už máme. Nějaký nápad, jak už by to naše Nethermetro mohlo vypadat? Asi. Cože? Tak já myslím třeba nějaký design, nebo jestli už máš vymyšlený. Aha. Co? Jo. Yeah. Víš, co je vtipný? Fladili po sobě najdeme doly. Minule jsme vlastně taky snašel, co? Krát je tady docela problém to dřevo, ty tady. Kolikátka jsme? 31. No nic, co taky, tak si třeba ukáž, nebo vyskrinuj tou řadnice. Někdy tam zajdeme, ale teďka bych tam asi nechodil, ne? Tak si myslím, že netřeba skrinovat, to je prostě. Dobře, tak když tady byl potom, já bych... Víc, já se vyskrinuju třeba tady. A pak se portneme sem, že já bych to tady potom zadělal, ne? A já chci ještě tak jenom takovou šachtu jenom dolů prostě, či já bych to ještě tak potom zadělal tady to, ne? Ale za to. Ale to beru.
Či jak je tady ta šachta, že tady to se může zadělat určitě. Víš, kam? Tak. Jaký je tání do řiti? To je, že se někde propadnu do lávek, si mě nepři. Matočko. Ach jo. Víš, kdybys nedělal kraviny? Víš, do řiti. A podkopal jsem se sám a smůl. A taky bacha, jako tady fakt můžeme spadnout do lávy, jo, tak opatrně. Mám vodu. A taky mám vodu, že z ní brně ty lávy moc dlouho nevydržíš. A už mě praskl druhý krumpa, sakra. Tak to musíš dokopat ty, já se koukat. Díky. Vždyť kolik těch krumpáčů máš? Bylo 4. Na co? Dále dvě boli taky trošku. Ale jsme na 18, tak do jaký úrovně to tam bude štít? Kdyby jsem šilky, to je... Tady jsme teď jsme na 16. Teďka. Proč jsi odpojil? Na můj single. Točíš? No hej. Jenka, vidíte, jaký jdou v krásný single? Nebudeš to doufám střídat, ne? Ne, ne. Já s tím se zorientovat. Ano, vidíš to, kdybys nehrával krásně jednou za čtvrt roku, tak... A, Redstone jsem našel. Takže tak to... Mám na 16, že? To budu vám asi vyzdíšit. To je na 16. To je 12. Na jedenáctku. Tak kolik teda? Na jedenáctku. Dobře, já jsem na 12, takže ještě o jedno. Tak jsem na 11. Když tak můžeš jít připojit zpátky, tak. Ha, už ti vidím skin? Ty mě? A já si vidím. Čekaj, já se schválně zkusím odpojit, jestli to třeba pomůže. Tak co? Nice! Ah. Tak jo, tak jde, že jsme na 11, tak. Jste jiný nezadělal? Vadí, tak se to bude teda hodně. No, čili... Tak to. Asi budeme chtít žebřík, ne, zatím. Takže já udělám žebříky. Já ještě tak toho mám, takže... Vadí mi nějaké... No, opracuju z toho třeba půlku, tak. Zdá se mi, tam mě hraje nostalgická hudba. Nezdá, jo, hraje. Takže kolik toho máme? Máme nějaký přes 300 kytyček. Ještě jsem vypnul tu PVPčko, když mi jde. Jaký táhni do prdele? Jo, jak se dělá žebřík? Je takhle. To je blbec. A mě byl, já jsem slyšel, jak jsem dal tu vodu.
Tak mám nějaký vztah k žebříku, vztah kapu, takže já jdu nahoru. Která stěna je plná. Tadle třeba. Tady, proč mě tam nejde pokládat? Zekli běž do prdele, fakt. Píči, proč mě tam nejde položit? Ježíš, to je vůl! Proč lezeš za mnou? Hej, proč mě tam nejde položit? A tím to ještě tak kus nějak nevrhnout třeba velikostně. Budeš něco přinít ze zhora? Když už tam budu? Za těpo. Třeba krumpáče nebo tak. Vidím, tak tam nějakou místnost vykupíme zatím asi. Tak zatím nemusíš přesně tak velkou, stačí třeba nějaký základ. Není třeba 10x10 bloků. Zatím bude stačit, časem rozvětšíme. Tak, a to jsem měl stakapu žebříku, tak mi jich zůstalo 20. Jo, věř, když chceme něco takové měno, to musím pomalat, tam třeba už trošku rozvrhnu. Jak se dělo? To já jsem získal půl staku železa. Vy jsi tady taky. Ale co jsem to chtěl? Dřevo mám, krafták mám, nějaký tyčky mám. Truhly mám, torče mám. Jídlo nepotřebuju, vodu mám. Prnko mám, ty krumpáče jsem chtěl ještě aspoň dva. A já si udělám tři. Šup. Víš co, rozpracuju přímo jeden blok. Tak. Ježíš, to je vůl. Vrať to tam. Teď mělo. To je musel se zničit. No. Tak vám. Tak. To si dám do inventáře, to naspojím, tak jdu zpátky. Takže si přesně kraftil pistu na hodně, nebo něco. A zložitý to. Kraftit. Ach jo. A jste dobrý, že teďka se na mě opět vidím furt v tom pyžamu. Ach jo, co to je? A říkám, že na tom webzboardu to fungovalo normálně, tak já nevím. Kač. Jo, ty mě to budu sebere, že jo? A to ti kašlu. Nehraju s toho poprvý. Pozri, mám prázdnou ruku, vedro je tu. Já se mu nehraju poprvý, já ti nevěřím už. Ty jsi šmejt. No, to vidím, jak máš to vědro. To nemám. Šmejde. Tak co, jak to tam bude? Jak je mi to zabereme, tak... Já jsem si schválně počkal, aby mě to ještě tak nezabilo. Já jsem si schválně sledoval tu vejšku. Já jsem ho zabral už proto, musím už ho zjistit. A jestli je tipný? Jak jsem tady dole, tak mám 650 fps. 670. Tak co se kýr? Jak to tam bude? Jakým směrem? Já tam v tom mám... To je rozkopáno trošku místnost ještě, dělám druhu a tam potom tak... Dobře, to jsem řečil, že jsem to časem podělat. Teďka ten základ bych prostě jenom udělal. Je dlouhý.
Kolik bloků to? Ako to chceš mať rovno ten s tom do benchmainu? Asi jo, asi bych to nějak neprodlužoval, nebo jak to myslíš ty? Tak já to mám prostě venice strobu tohoto. No, dobře. Mám prostě quick drop iba. No prostě doplatilo tam místnost, že vím. 5 a tam prostě nějaké truhly, potom takovou chodbu a tam máš bench. Jo. Já ti potom pošlu screeny. No tak, já bych to asi udělal. Ale pojďte to udělat něco na způsob, já nevím, kdo to přesně má. Ale když jsme takhle udělali dlouhou chodbu, a z ní by takhle jeli prostě chodbičky. Ne, třeba ob každý tady, takhle by začínala první, a by byla druhá, a takhle víš, co se ty na to? A takhle, že by prostě byla chodba na třeba 50 bloků dlouhá, bylo by to po obou stranách. Co ty na to? Tak asi můžeme rovnou začít tady kopat, ne, nemusíme zatím kopat tu chodbu. Náznak tady máme. Můžeme třeba ještě takhle, když tak odkopat jeden blok. A bylo prostě jasný, že tady bude chodba. No, to myslíš, Zekir. Potom nějaký design toho celého asi? Co časem uděláš, stejně jako, že ten žebřík časem zmizí, pak by to udělal schodiště jako i točitý. No, vůbec asi je v středě. A doprostřed quick drop. Kolik vychází střed? 1, 2, 3, 4 bloky, tady by mohla být potom dole voda, mohlo by to být skleněný, co ty na to? Ta středová, že by to byla taková skleněná šachta, a kolem ní by se točilo schodiště. Hej. Co ty na to? Možná mi skopuji asi. Tak jo, tak. Točíš? No. Dobře, tak jdeme na to. Točte na tam tu stranu, jo? A ne, budeme mít nějaký limit, tak budou ty chodby dlouhý, nebo to prostě bude nějak random? Co za kýr? 200 bloků by mohla mať každý. 200? Nepřijde ti to málo? Tak já nevím. Já pojďem do minus. Budeš ještě tak točit? Já mám telefon, tak já udělám krátký střih, jo. Tak když tak půjď toč a já to prohnu ty pohledy, jo. OK. Tak já se za chvilku tady. Tak já se za chvilku tady. Půjdem do nějakých minus 7600 asi. Dejme to. Tak jo, tak jsem tu. Tak je lepší nahrávání. Tak, už to. Tak, už točím. Koukám. Tak je na točku, jo? A tam není tma. Tak se nic třeba asi. No už to tady bude tma, bude z toho mob trapka. Teď stačí první 20 bloků. No, já tady už vidím ty kolem sebe jeskyně na minimapě, koukám, že tady je hodně lávy, čili obsidián nebude problém do příštího dílu. Když tak řekni něco mluv, jo, ať není ticho. Kámen zde. Klasika to je. Tak, já za chvilku narazím na jeskyně, ty už jsi na něco narazil. A redstone u vyhledě i na ní. Já tady mám železo, lapis, to je zatím všechno, uvidím, co tam bude. Ty jeskyni. To je celkem velká, to vypadá.
Nevím, jestli mám jít do jeskyně, nebo jestli mám pokračovat s chodbou. Redstone. Aha, tak to jeskyně je možná někde nade mnou, to není tady. Já už jsem podle mě mapy za ní a že jsem na ní nenarazil. Ale uhlí si vezmu. Zbytek budu těšit cestou zpátky, ale uhlí si vezmu. Okay, tak mám čas někde zhruba do 5. Plus minus. Okay. Takže klidně do 5 můžeme hrát, což pro? Tak já se dělám času, tak je. A kam jdeš? No, co máš? Já to zkusím, tady se schválně zkusím prokopat do té lávy. A, jsem tam. Do prdele! Pičo. Jeden Ale já mám skurvený lávu. blok. Jeden skurvený blok. Ale vidět, jak mám lávu, našel jsem ji. No, já už do prdele to tady vytěžit. Tak vlastně s tím je to nic neudělalo, asi dvě srdíčka mi to sebralo, ale teda jako tak jsem se pěkně. Jaskyně, tak se pozřejmě už. Taky máš jeskyni? Tak schválně zkusím trošku polejt a zkusím tady trošku odhalit ten obsidian, zjistit, jak tady je. Máš tam někde poblíž lávu, že jsme si to takto udělali obsidian? Jo, už mám. Jo? A je to i bedlo blokové. Tak to je pěkný. Je, to asi tak. To jich potřeba celkem hodně, jak jsi viděl, tak těch portálů bude hodně, takže. Aby jich tam bylo aspoň tak, nevím, 40-50. Je to tam tak? Tak samý. Tak. Pět. Bez toho zase. Ještě dvou. Máme. To se těž má. Pěch. Pěť. Já tady nějakou mám, ale nevím, jak je přesně velká. Pokračuje. No, zatím takhle. Ona tam určitě bude. Ona tam nějaká je, ale já se k ní nemůžu dostat, ona je hrozně hluboko totiž. Tak na blbým místě to ještě. Ještě. No, tady. Něco to lava pokračuje ještě. Jo? Máš takový ten dlouhý úzký tunel, ne? Vlastně z toho se překopávat ještě. Jo? Potom tam někde vedě. Tak se nám jdeš podívat, nebo? Tak jestli to někde poblíž té chodby, tak to musíš asi ukazovat, ne? A tak pro jistotu. Tam ti chodí po divě. Takže jsem nějakých 100 bloků urazil od začátku, takže jsem cirka v polovině. A říkám, jako tady to je nějaký velký naleziště lávy, tam by se to i, tam by těch 50-60 mohlo, ale
Nemůžu to Už najít. toho těž dost. Tak, já to tady vidím na mé mapě, já jsem se k ní nemohl dostat, já nevím přesně kde, ale vidím ji prostě na mé mapě, jak tam je. A je tam fakt dost, je to takový očko, to tvoří takový kolečko. A moje chyba vedě rovno cesty všetky poučkovat už. Pohoda. Jo? Mám za sebou skoro 300 bloků ještě. Tak neříkali jsme, že pojedeme na 200? Pojďem asi 500. 500? OK, takže to je pro mě nějaký 500, 600. By tam bylo nějakých 90, 0,90 až do... Ale já mám. A to si necháme na ten Fortune Krumpáč. My budeme vytěžit rovnou. Máme tam Fortune 3, tak na čo? A časem bych ho spojil třeba s Efficiency nebo Sunbreaking. Jak nám moc dlouho nevydrží. No a tak zatím. Když si 500 kopnu. No tak. Čtyři tady jsou určitě, už vidím. Jeden máme už nahoře, myslím. Druhé. No. Jo, jsou tady čtyři. Something máme. Tak jo. Odkopáno, takže já pokračuju dál. Za chvilku možná fakt narazím na nějakou jeskyni, tady vypadá, že je v mý úrovni. Už narazil. Ty už jsi narazil? No. Nějaká velká? Já bych zatím kopil muchy. Je tam nějaká láva? Já bych se zhodně nebo. Je tak? Když ještě v chodbě, já myslím, že se tam hrodí netka, že jo? Tak je to láva. What? Jsi spadl do lávy? To batačka v druhé ruce, a já jsem to položil a... To dalo pojet a chcel tu vodu zabrať a on položil tačku. Takže jsi přišel vodu? No. Tak to nech, pokračuješ tak v chodbě, nebo... To nič nie je. Ďalej. Nebo já nevím, jestli máš někdy vodu, že tě tam teče v té jeskyni. No, nemám právě. Fakov štěrk. Ale počkej, já jsem se možná dostal do nějaký jeskyně a tady to... Ne, není tu. Není to ta jeskyně, jsem si myslel, jak tady padá ten štěrk. Já opět pozorám, že nějaký bug, že zmyslel voda potom a... Vůbec. Ach jo. Ale, našel jsem hodně lávy. Spáně zkusím polej, to jdu se vám podívat. Kaš? No, takový pěkný lávový jezírko jsem našel. Tady to obsidiánu bude dost. Se mi líbí. Vidím dobře, že to dáme pokračuje někde. Ne, nepokračuje. Do řiti. Ale za to, to beru. Tak nevím, za kterým se vrátíš nahoru pro vodu, nebo... Jestli budeš pokračovat tím bez ní. Já mám vodu. Máš? Takže jsi našel? To je skvělé. Vidíš? No, musím to si pamatovat, že jak štěči. Jsou... Že jak jsou cobblestone, nebo já si tady udělám takový průchod a tady bylo jasný, že tady je ta, ten obsidian, tak. Aha, dia. Máš? Po čtvrtku. Kolik jich tam je? Tak asi dvě. A jsou ty jeskyni nebo jsi zpátky v chodbě?
Jak tam jsou? Ne. Já bych se na jich ani narazil, kdybych pokračil dělal. Jo. Kdyby jich nekopil už to. Narazil bych se na ně. Tak vidíš, tak ale... Nebo tak to. Předčasný měl... překvapení. Tak ale kebyže pokračujem chodbou, tak jich nevidím. Další dia mám. Mluvíme o dia a jsem narazil na další. Tak ukaž, jak tady jsou. Nebo spíš kolik jich tady je. Tak, 4 minimálně. Tak se ukažte, pánové. Říkám, 4 tady jsou minimálně, 5. Dobře. Ještě to odkopíme tady pod nima. Jo, Zekir, 5 jich tu je. Nebo je to ještě něco nahoře? Ne, nahoře nic není. Takže 5 já mám dalších. Taky v chodbě. Ej, tak se tady pana čeká se někdy skákat. Proč ne, zase si něco neskočil? Tohle to spadlo do lávy. Spadl nebo mále spadl? Ano. Asi v pohodě? Je. Já se chci na něco podívat. Jo, dobrý. Myslím, že nenatáčím, ale dobrý, natáčím. Já to vždy. Pravidelně aktivuji mikrofon. Dobře, jako to já vím, že jsem to na začátku zapnul, že jsem se taky, že jsem to zapnul teďka po té pauze, jak jsem měl ten hovor. To jsem se řekl. Tak, přede mnou je nějaký velký skinny komplex, je tam hodně lávy a teď je tam voda. Teď ještě se na to narazím, nebo jestli to je v jiný vejšce, než jsem. Ještě nějakých 200 bloků a budu mít 500 vykopaných. No se bych ty chodby další než 500 nedělal, ne? Taky ne. Vlastně. Já koukám, že komplex je zase někde úplně v řiti. A další 4 dny. Máš další dia? No. To je tedy šmejt. Ah, našel jsem ten komplex. O, tady to vypadá dobře, kámo. Lol. Tady je ta váva. Dobrý, tak máme obsidiánu víc než dost. Šup. Jo jo, tady je hodně. Tady toho je kam. Lapis, redstone, spousta jeskyní. Já musím zastavit ještě tu vodu. Hej, ta voda teče zase úplně odnikať. To je ze zhora. What the fuck? Tak já to udělám jednoduše. Ne, dám spán chotorči. No tak Zeky, našel jsem hodně, hodně obsidiánu. To se mi hodí. Tak já jsem tomu dostal. To já tady mám takový ohromný jezero, jo.
Lávový. Měl si jeden bok vysoký. Já to tady taky mám možná jeden bok, počkej. To schválně zkusím. A i kdyby ne, tak to ale... A já to mám taky jeden blok. Ne, nemám. Dva. No to je jedno. To se ještě tak dá lehce vyřešit, se ještě tak pustí voda, no. Je mi došlo. Spálím. Co ti to spálilo? Je mi došlo krompáč. Já už taky jedu na poslední. Já bych viděl, že to tady vytěžím. A asi se vrátím, jestli komplexy necháme někdy jitny. Že tady je hodně velký, co? Páně, vidím všechny chodby. Co tu jsou? Prosím, teď jsem zase někam narazil, jsem kopal uhlí a na něco jsem narazil. Aby to končí, takže tady to osvítím. Já si myslím, že taky asi budeme moc se v příštím díle krásně vrhnout na to Nethermetro, co myslíš? No, možná. Obsidian máme, diakrumpáč taky, našel jsem. Když tady to je velký. A ne, máme tam knížku Sunbreaking? Nevíš? Nevím, vás nevím. Takže to je, že já mám 21. level, to by to vždycky na spojení už mohlo stačit. Já mám 30. No, že jsme zkusili něco naenchantovat. Že knížky určitě máme, to jsme vybírali v těch vesnicích, to si pamatuju. Či můžeme si ještě tak postavit enchant. Kradně vždy. Já taky. A tam opět na skníči. Ne, tam jich je myslím ještě víc, tam jich je myslím 21 dokonce. Alebo. Tak to ti vlastně stačí vybrakovat vesnice a máš to, ne? Já nevím, kolik je potřeba knihoven. 15, jo. To je 15x3, to je... 1 a 12, to je 42 knížek potřebuješ celkem udělat. A s něho na plný enchant. A já velkou trhuju. Jo? Velkou. Je tam něco zajímavého? Nevím, jestli tam překopím se schodu. Tak názor, to je. No, tady mám ten komplex, ale chodit se mi do něho nechce. Takže co? Dia. Máš dia? No, jsem blbě rozuměl. No, mám. Jsou tam nějak šikovně, nebo jsou jinde poblíž lámy? No, přilávě, tak to už nie. Jo. To byl nějaký potok, ne? Lávy, nebo to bylo takový jezero? Jezero. Tak bacha, aby nebylo ještě něco pod ním. Tak ale oni jsou na stropě. Aha. Já myslím, že jsem někde na zemi nebo na stěně. A tak jsou tam. Radnice jsou. Se možná pro jistotu i vyfutne, ne? Byla jednodušší. Je to úplně skoro dovidá, tak v těch skrýnách jsem to nevěděl. Tak já bych se klidně pro ty dia v příštím díle vydal, ne? Možná. Říkám, Fortune Krumpáč máme. Já se asi pomaličku vrátím, těch 500 bloků jsem stejně po mně vykopal, ne? Tak ještě jednou dovytěžím tady to, co jsou zpátky. Říkám, ten komplex, ten si nechám na někdy jindy, protože do toho se mi teďka fakt chodit nechce. Stejně ani už nemám krumpáč skoro. Ten krumpáč je na pokraji vyhynutí.
No, už mě prasklo. Čo, já jsem tam našel kolik kdy já? Jedny. Myslím, že jsem našel dvoje, pokud se nepletu. Tady jsou ty druhý. Tak jak já se ještě tak pomáčku vracím, jo? Jo, zase jsem. Taky už se vracíš? Říkám, ten kopec, to si musím nechat někdy jindy, nebo to musíme projít oba dva, protože to jeden asi pořád nic tam nedá. Tak jo. Zdáme 30 tvoje, no. A pak že ho světleš, ty vole, koukám na tu tvoji chodbu, ty vole, ta je celá tmavá. Jo, svět. Proč ne? To že se tady spawnovalo 1000 příšer? Koukám, že ani netěžíš. Nechala na potom. No nic, tak já to už tak dosvítím, tu tvoji chodbu. Tam na čo? Chodit, aktivné čanky tam nebudu. Dobře, tak to potom mi dobře vypadá na té mapě třeba. Když já se koukám na to, co je vygenerovaný, tak když tam ta chodba svítí, jak to líp vypadá, aj. Já mapu nemám. Já nemyslím v Minecraftu. A myslím, ten program jmenuje se to Minotaur. Dělal jsem na to i tutoriál. Cirka 2 roky zpátky. Když nepoužívá. No a tady jsou ty. Ty já, tvoje. Tam už asi bude pomaličku konec, jo, tady jsou ty další. Já jsem se v té trhoně nějaký půjdeš. Ale to už tady nechal pec. Železo. A, on se to zober. Já nemám místo, že jsi tak ke mně portní. Já můžu se brát maximálně krafťák. Nemám místo. Počkej, nechaj to tam. Pozdě. Já už jsem si sebral krafťák, to už takovém. Tak krafting mi daj. A co? Polož ho, ale. Tak tady máš další dva. A tady za tvoje trhy nakoukám. O, tady vypadá dobře. To je trošku dělal ještě. A já? Já tady tak polil tu lávu, tak? A tam vedu polej tu lávu ještě. Celou tý chodby, znervozněl mě tam. A vrací teda. Aj, zasprintuješ a máš tu za chvilku, prosím tě. To mám zatím mezerníka. A jak je to, že je mezerník? Kráně bacha, to nepřeběhneš a neběžíš ještě do mojí chodby. Já musím z toho zastavovat. Tak až. Taky skopni to. Asi ne. Ne? Ne. Nebudeš to kopat? No, já už tam ani nejsem, víš. Ne? To je hovado. To musí popnout cesty. Kurva, kuj se zpátky. No počkej, já to jedinou mám mapě, takže. Papa.
Tačkami. Koukám, že je venku zase noc. To není dobrý. Tak, dobrý. Ah, hitnul se. Takže železo, ještě mám něco, a železo, expíky. Aha, plno, že máte druhou česty, tady. Taky druhá česta na šutry, a bordel. Dřevo, tak. Co mi se zase sněž? Máš tam potom dole pod sebou dárek, jo? Je město. Tak, aspoň jeden krumpáč bych měl. Tohle, tohle, tak ty. Asi se rovnou až spíme, ne? Proč přepahuješ tři? Co taky jdem spát? Tak jo. Té hovado, vrať tu postav. Jdeš do řiti a už ti má, takže máš smůlu. Jdeš do prdele. Jdeš do řiti. Jenom těma nevidí. Tak, dobrý. No, jsem to. A jak toho? Hey. A jsme na stejno. Když chcípnem, jsme 6000 bloků daleko. Vlastně víc. 15000 bloků daleko. On to neskočil, to je blbec. A kaj ti neschladíš. Neschodíš nic se shiftem. Dobrý, jak to ukončíme? Pec. Takže jsem si neskočil sem, že něčko nehrál ani báta. No víš, tady jsi to skočil. A máš smůlu, stihl jsem to. No, říkaj, co cúvaš ku mně. To by to dalo damage? Nic, tak jo, jak mi to teda pro něček ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud to nezapomeňte odhodnotit, a jestli vaši hodnocení přečteme, no. Taky zase má nějakou trojicí náladu, pakže MCčko nebaví. Že? No, odkud za těba střílet nemůžem.
No, tak jo. A zase teda někdy u dalšího dílu tady z naší série na Flash Biomes zatím. Ahoj. Čus.